Hele, cesta. Království. Armáda. Dobrý, na to si teď musíme zvyknout, když tu vládnou ty banditi. Ale hospoda. Vody, neberem těsný. Počkej, já si vezmu taky. Já si vezmu 3 melouny. Jednu tu kotletu a jedno jabko tam. Já si vezmu jedno. Au. Fakt? Počkej. A jo? Tak. Hustý. Pojď mi ty peníze. Jo. Tu vodu už nechci. Nebo jednu si vezmu na tu dlouhou cestu. Jdeš? Au. Ano, počkej. Dobré zapůj. No a tady máš ty peníze, co jsem tam vzal já. Hele, a ta stráž, on měl i nějaký velký kožený oblečení, ale na mě není. Ty jsi větší, zkus si ho. Možná ti půjde. Jo, dobře. Prasta. To bude nová cesta. Ale to neber ty věci. Co? Neber ty věci, že tam jsou. To už dobereme až potom. A já jsem tam našel aj diamantový meč očarovaný. Kde? Tam, tom. Fakt? Já mám jenom tenhle kamenej. Já je viděla. Tak dík. Ale radši ho teď používat nebudu. Máte pojď. Nahled. Mám docela hlad. Ale tam je nějaký dědek. A jo? Moje jméno. Jak? Moje jméno? Hustý. Hej, to je hustý. Tak. Nádherně mi to padne. Ale ten luk a šípe mi dávat nemusím. Ty mám. Počkej. A já mám luk, luk měl, takže mám 2 luky a hromadu šípů. Pojď, běhajme. Máme ještě se pak stát. Čekej na mě. Hustý. Rychle, jdeme tam. Dědina. Ne. Máš luk? Ty máš luk? Já mám 2, protože jsem jedno třeba s tom strážcem. Ale to není nějaký král, čuj. Ale? To je čaroděj? On lítá. Hustý. On umí lítat. Co to tady je za moderní věci? On umějí lidi
Dot. Já hustý. Dobrý den. Mm. Tu leží Ivan Tomka. Běžíme. A dobrý. Mm. Vy jste král? Mm. Ale studna. Je tam plno vody. Chudáci. Jo, upřímně šťast. Ten pane asi nemí, že jo? No, asi jo. Mm. Kde je Kde je náš dům? Pošlu papírky, já to přečta. Aspoň číst umím, doufám. Máme za ně mít. Ne, ty stopy jsou hnusné, od hlíny, strašně blátěný. Doufám, že od nich nemám boty. Tak. Kudy teď? Dobrý. On se plavat nechce. Doufám, že to nebudeme muset přeplavovat. Jo. Ježiš, sere. Tak. Já do něho bylo naboural. Tak, pomalinku. Mě oni odvezli pryč. Je velmi velký. Já, to je pěkný. Rychle, rychle. To je nějaký hrad nebo co, ne? Stane se tu nehoda. Brácha bez jedlo, já už jsem všechno vyprávěl. Taky. Kde celá úplný dům. Zeptej se ho, kde budeme mít postava. Jo, aha. Já utíkám od něho. Rychle pryč. Rychle do našeho domu. Musíme ho najít. Atfle. A můžeme běhnout. No. No, a co teď? Dobré, daj to. 3, 2, čekaj.